No, my jsme určitě spokojeni nad míru. Vlastně včera dáme 3 body teda v Kladně, dneska 3 body na Kladně. Z Kladna se body nevozí a o to cennější to vítězství, že jsme ho vlastně ubojovali. Takovým tím nejstěženějším článkem byl asi Ondra Bláha, který opravdu tu bránu zavřel. A v tom závěru jsme měli štěstíčko, že to odražené kotouč tam Marek házdal do brány, takže jsme vyhráli. Měli jsme víc štěstí v Kladnu. A myslím si, že rozhodla ta přesilovka, 5-3 a trestné střílení, to kdyby Kladno proměnilo, tak jsme možná dopadli jak Prostějov. Tak já si myslím, že začátek zápasu jsme měli dobrý. Tam jsme měli několik vyložených šancí ještě za stavu 1-0, ale tam bych řekl právě, že jsme se uspokojili, přestali jsme hrát tu hru, kterou jsme hráli do té doby. Mysleli jsme si, že to půjde samo a tam jsme pustili Havířov do hry, začal si víc věřit a měl šance a si myslím, že zaslouženě zvítězil dneska.